Příjemné podzimní počasí, útulné prostředí, pohodová atmosféra a hlavně výborné víno. Tak by se dala v kostce popsat akce, která o poslední listopadové sobotě ovládla unikátní vesničku vinných sklepů Nechory v Prušánkách. Na programu tam byl druhý ročník podzimní akce nazvané K Nechorám do sklepa za mladým vínem. Už jsme rozšířili to portfolio z letních otevřených sklepů, jsme chtěli udělat lidem radost. Mladé vína jsou přece příjemný prožitek hned po vinobraní a už máme po svatém Martinovi, tak jsme chtěli zařadit vždycky té první adventní neděli program za mladým vínem, takže není to jenom o mladých vínech, ale samozřejmě nabízíme veškerý sortiment, co si to najdeme. Za akcí K Nechorám do sklepa za mladým vínem stojí spolek Nechorští vinaři, který sdružuje vinaře a vinohradníky, a to jak nadšené amatéry, tak i ty, kteří se této zálibě věnují na profesionální úrovni. My jsme založili spolek Nechorští vinaři, je nás tam 20 sklepníků, 20 otevřených sklepů, takže toto číslo si držíme. Budou teďka nějaký lidi přibývat, pro nemoc třeba zase letos někdo odpadnul, bohužel nejsme všichni tak schopni to ustát, ale 20 sklepů dneska otevřených prostě je, každý nabízí svůj sortiment, co je schopen, a myslím, že to bude příjemné, hlavně nám vyšlo počasí, takže to jsme hrozně šťastní za to. No. Jak už sám název napovídá, hlavním posláním akce K Nechorám do sklepa za mladým vínem je nabídnout návštěvníkům rozmanité chutě především mladých vín. Nabídka mladého vína je tak doslova podmínkou, kterou se musí každý z otevřených sklepů řídit. Podmínkou této akce je, že každý vinař by měl nabídnout aspoň dvě mladá vína, jo, aby jsme splnili ten účel za mladým vínem. Ale to by bylo trošku smutné, takže samozřejmě každý nabídne to maximum, co může, nebo na co si věří a dokáže nabídnout, tak já si myslím, že těch vzorků se najde daleko víc. K tomu nějaký příjemný pomazánky, paštičky. Z mladých vín nabízíme bílá vína, veltinské zelené a Miller Thurgau. A pak nabízíme červená vína, červené nabízíme dneska Zweigeltrebe a svatovavřinecké. Nejvíce dneska pije Miller, je to ovocité víno a všichni hlavně chcou bílé, takže proto Miller nebo Veltlín, z těch červených potom už Vavřinec. A skutečnost, že v Nechorách bylo o poslední listopadové sobotě opravdu co koštovat, nejlíp dokládá fakt, že dorazili milovníci vína nejen z blízkého okolí, ale i z mnohem odlehlejších koutů naší republiky. My jsem pravidelně, protože jednak to máme blízko, jednak hlavně zjíme kvůli vínu, to je v první řadě, těšíme se na mladé víno, těšíme se na každé víno, a jezdím sem druhá věc důležitá, jezdím kvůli lidem, jelikož tady potkáváme vlastně celou republiku, což je z toho mám největší radost, že tady potkávám Pražáky, Plzeňáky, prostě všecko, celou republiku, nás Moraváky, takže proto to jsou hlavní také dva důvody, proč sem jezdíme. Jak vám chutnají ta letošní mladá vína? Jsou svěží, vypadají dobře. Na to, jak jste hlásili, to bude špatně, je to dobrý ročník, jsou svěží, ovocitý, prostě všecko, co má být. Uvidíme, jak to bude dál. Ještě je to furt ve vývoji to víno, ale vypadá to velmi dobře tento ročník. Líbí se mi tady to prostředí, ty lidi, protože jak my v Čechách říkáme, Moraváci, ty vám to srdíčko takhle pučejí na dlani. A když toho nezneužijete, tak vás tady každý rok rádi vítají. Vína jsou tady pěkný a každý si musí najít to, co mu vyhovuje. Přijeli jsme z města Perníku, z Pardubic, přestože bydlíme v Hradci Králové, což jsou Mechováci. Chutná moc, jezdíme každý rok pravidelně, nejezdíme jenom sem, ale do jiných lokalit. Přijeli jsme z Jihlavy. O tom, jaká letošní mladá vína budou, se během roku v závislosti na počasí hodně často diskutovalo. Jak to nakonec tedy dopadlo, podařila se? Obecně si myslím, že letošní mladá vína jsou moc dobrá. Ony ty mrazy na jaro, Prušánky a Prušánecké vinohrady tolik nezasáhly, zasáhly podle polohy. Tam, kde jsou vinohrady níže, tak ty mrazy samozřejmě byly horší, tam, kde jsou výše ty vinohrady, tak to nebylo tak tragické, a potom ten další průběh roku byl poměrně pozitivní. Nebylo to ani tak hrozné s těmi nemocemi, vinné révy, takže vína se letos jeví, jakože budou velmi dobrá. A co do budoucna, jaké má spolek Nechorských vinařů s podzimními otevřenými sklepy plány? Vím, že tohle je druhý ročník za mladým vínem a těch akcí kolem toho svatého Martina je strašně moc, tak v tuto chvíli se spíš snažíme udržovat lidi, si je nalákat na to, aby vůbec přišli, což to číslo je vidět, že se zvyšuje, je to pěkné. Letní akce zase třeba už je o tom, že už snižujeme stav, aby jsme dodrželi jakýsi komorní prostředí, kde si lidi spíš vyžadují, už nechcou ty masové akce, chcou si dožít v klidu. Nechory jsou vesničkama, ale nám v jiných sklepů, kde je ten klid a pohoda. Takže ten strop už tam v letních sklepech je, těch zimních, teda teďka z podzimních se snažíme ještě trošku zvýhnout to jakoby repertoár těch sklepů, ale spíš jako zvyšovat kvalitu my jsme měli jako samotní vinaři, ne ta akce už je v podstatě nachystaná,
chceme, musíme přesvědčovat a šokovat lidi tím, co dokáže vytvořit za vína a co jí dokáže nabídnout z vlastního, ale akce samotná si myslím, že je vydařená, že se podaří. Burgundské modré jezdím se 15 let a tyhle akce nemají absolutně chybu. A ať jsou všechny zdraví a píme dobré vědečky.